Technologii optických kabelů chce k přenosu dat využívat radnice ve Veselí nad Moravou. Prozatím ji propojí budovy městského úřadu, ale i školy a organizace, jako jsou služby města, Veselské kulturní centrum, Vesbit nebo městská policie. Ještě letos by pak optická technologie měla dosáhnout na kamerový systém. Podle místostarosty Petra Koláře je síť nezbytná pro řádné fungování komunikace ve veřejné správě. V tuto chvíli je to tedy tak, že probíhá první etapa budování této páteřní infrastruktury. První část už vlastně město odkoupilo v průběhu minulého kalendářního roku a v současné době bylo ukončeno výběrové řízení na realizaci této první části. Město zatím využívá bezdrátový přenos prostřednictvím Wi-Fi sítě. Optika ji postupně nahradí. Má totiž nesrovnatelně větší možnosti. První etapu pokládání kabelů bude Veselí realizovat už v dubnu a květnu tohoto roku. V této etapě, jak jsem říkal, je asi 2,5 km, ale existuje větší projekt, který tuto síť chce natáhnout po celém Veselí a tam je to řádově 10 až 20 kilometrů, protože to je i do Zarazic a Hnomilokoště. Vznikla by tak metropolitní síť, jakou už některá města regionu mají. Vzorem pro Veselí nad Moravou je například Uherské Hradiště. V dalších etapách chce radnice položit optický kabel například na sídlištích, kde je vysoký počet uživatelů internetu. Rádi bychom do budoucna předešli aktuálnímu stavu, kdy řada bytových domů je propojena různými, bohužel zpravidla nelegálními převěsy a to samozřejmě spíš negativně působí na takovéto kompletní životní prostředí nebo na životní podmínky v našem městě. Optickou síť tak budou moci využívat nejen zaměstnanci úřadu, ale i obyvatelé města a společnosti, které ve Veselí nad Moravou poskytují například internet.